Ale po panu Grbálkovi taky říkají, že vlastně jste nebyl takový rozený technik nebo něco, ale že jste jako ohromně se vypracoval tou vůlí a tak. Tak já si myslím, že to je i do dneška, jako já nejsem úplně nějaký velký technik, co se týče postoje. Já spoustu zápasů, tak jak tady bylo řečený, tak vyhrávám na zemi. Tam si myslím, že spoustu těch technik mám zmáklých dobře. Nicméně v tom postoji tak je to prostě spíš, já to tak beru, víceméně o tom je dostat na zem a tam je porazit. No, ale já bych vás dostal, abych vám hodil stolku hned, protože jsem si všiml, jak jste stáli proti sobě. Tak jsem si říkal, proč mu tam nedá nohu a nestrčí do něj. A... Tak možná jednoduše to vypadá, ale... On by uhnul, co? Možná třeba si to zkusit... Vyzkoušet si to třeba, jo. Nebo... Ne, tak ale na druhou stranu vy oba kralujete tomu svýmu oboru jako několik let, dá se říct, s takovou hutnou silou, že jo, mistři světa, olympijský, vy to všechno máte, tak vy jste v tom zápase vyzval, vy v tom slalomu taky, tak je to pozoruhodný, protože na druhou stranu, podívejte, to jste byl v Japonsku dokonce, odkud to všechno je, to judo, že jo? Tak no, tam... pro nás to rozhodně jako u toho juda, tak to bylo to nejvíc. Jo. Mít no. 2 roky zpátky jsme tam vlastně měli mistrovství světa v té hale Budokan, kde vlastně v 64. byla olympiáda. Tak pro nás, pro judisty, to bylo něco úžasného. A vlastně 2 roky na to, mělo to být samozřejmě po roce olympiáda v Tokiu, tak to mělo být úplně, jako úplně maximum. Maximum. A samozřejmě, když se podaří prostě dosáhnout takového výsledku, tak to je prostě... A vy tam jezdíte trénovat a tak a na turnaje, že jo? Tak teď poslední 2 roky tím, co vlastně bylo, tak jsme tolik cestovat nemohli. No teď se cestovalo míň, no. Ale jinak tam jezdíme často, jezdíme tam 3x, 4x do roka. No. Trénujeme tam hodně času, takže... A o to krásnější je, že jste tam vyhrál. Ale... Jo. A v tom vodním slalomu, tak je to taky zajímavý, že jak bych řekl, že my nebudeme, ale my v tom máme taky výbornou tradici, že jo? Máme, tak... A čím to je, že jsme tak dobrý zrovna ve vodním slalomu? Já vůbec nevím. Taky nevím. Ne, tak já bych řekl, že... Jako slalom chápu, ale že vodní zrovna. Ne, tak ta divoká voda vlastně od těch prvních olympiád, vlastně od Barcelony jsme tam pravidelně, takže ne až tak dlouho. A vlastně ti závodníci, kteří od tam jak z Barcelony, z Atlanty, ze Sydney přivezli medaile, tak vlastně všichni u toho sportu zůstali jako trenéři a asi jo, ten sport jakoby nějakým způsobem jako posunuli dál. No. No ale tak ono to je napováženo, samozřejmě je to takhle zdvořilý a patří se to. A druhá možnost je udělat to úplně obrácenou diplomatickou cestou. Dlouho jsem o nás přemýšlel a řekl jsem si, že bych si tě vzal. Tak to mě nenapadlo. No ona by vám dala ránu a šel byste domů, no. Ne, tak ale je pravda, že vy máte 2 děti a vy taky 2. Mm-hmm. A vy čekáte nějaký? Ne. Ne, vy taky ne? Nevím o tom. No vy jste byli na olympiádě, že jo? Ale vy jste teďko byl v té kategorii nad 100 kilo, nebo jak to je? A předtím jste byl do 100. No a můžete se vrátit zase do tamtý? Tak můžu, já jsem dokonce jako před olympiádou o tom přemýšlel, protože poslední prostě roky úplně mě to s těma těžkáčima nebaví, když to řeknu, protože to judo je úplně jiný, tam prostě... Jo, tam se... s nima flákat vozem, to je robota, opravdu. No ne, tak jako je to takový, jak když se s nima peru na tréninku, tak oni se mě snaží maximálně zmačkat. Ty nástupy nebo ty chvaty tam nejsou jak tolik. Zmačkat? No prostě silově si mě držej prostě, abych nic neudělal. Aha. A to mě úplně nebaví. Když se peru s těma stovkama, tak to judo je prostě aktivní, chvat střídá chvat, no. Prostě házíme se, je to prostě hezký judo. Aha. A už před olympiádou jsem o tom jako pomýšlel, samozřejmě nechtělo by se mi prostě hubnout zase zpátky do té stovky, ale říkal jsem si, že prostě kvůli ještě jedné olympiádě bych to udělal. Ale tím, že se povedlo vlastně, co se povedlo, no. Tak mi to přijde takže prostě trošku hloupost. Hele, co zkusit 60? Tam to bude úplně divoký džur. Že mi psalo spousta lidí, kteří se perou do 90 kg, že Lukáši vyhrál si 100 těžkou, hlavně nám nechoď do 90. Jo, to chápu, že má. Hlavně se nevracej dolů nikam. No. A u vás, prosím vás, co tam hraje roli? Vy jste říkal, že nemáte zas takovou silnou sílu, musíte mít dost velkou, ne? To tam je u těch branek vždycky robota. Mě z toho bolej ruce, jenom na to koukám. No, se tam k tomu dodrat, že? Tak u nás je to o poměru váhy síly, tak
prostě čím je člověk lehčí, tak nemusí být tak silný, to je jasný. Ale tak je to taky hodně o technice, člověk využívá tu vodu a nějakým způsobem si s tím hraje. A pokud se s tím hraje dobře, no, tak může přijet do cíle a být docela v klidu. No. Pokud se s tím nehraje dobře, no, tak přijede dost zadejchanej a ještě je pomalej. Takže... To znám. Jo? Ale za váma druhý byl slovenský závodník, že jo? Ten ved do Kuba Grigar, no. No, Kuba Grigar, no. My jsme spolu, on vlastně jel po mně v Riu na olympiádě. No. Já jsem čekal, tenkrát mi nechal tu bronzovou medaili, nebo nechal prostě. Ano. Mě nedokázal porazit a tak jsem byl moc rád, že tam tentokrát stojíme spolu. My jsme se... On byl stříbrnej a my jsme se potkávali vlastně jakoby dlouhodobě už na těch mládežnických soutěžích a on je obrovský talent a mladý kluk, takže očekávám, že v dalších letech to bude hodně těžký soupeř. Prosím se, jak vy to máte? Vy máte ty soupeře a pak když se potkáváte někde, tak jako dobrý? Jo, tak jako u nás u juda to je tak, že víceméně tím, že spolu trávíme spoustu času, ať už na těch kempech, na závodech, tak musím říct, až na výjimky, tak jsme velcí přátelé, že prostě normálně se pobavíme. No a mě zajímají ty výjimky. No tak ty zase... Vám přilehne ruku a vy si řeknete, počkej příště. Ne, tak to zas ne, jako nemyslím zrovna na ty žíjence, jako že by se děli jako nějaký věci, které se nesmějí, ale prostě jsou tam prostě lidi, kteří prostě třeba nezdravě, nebo... Jo, takhle, jo. No, jo, jako... Ale vy jste... No. Někde jsem čel, vy jste kdysi rozradil nějakému ruskému judistovi nějaký svůj způsob a on ho pak využil, že vás s tím porazil, nebo co, že jo? Tak to bylo před olympiádou v Londýně, já jsem vlastně byl na soustředění v Čeljabinsku, v Rusku a Rusové za mnou přišli, jestli bych jim ukázal tu svoji techniku na zemi, moji oblíbenou, na kterou jsem v té době prostě vyhrával 80% zápasu. A vy jste tak, šel jim, to tak jsem jim to šel ukázat. Ježíš. Ještě jsem mi to tam dopodrobna prostě vysvětloval. Ježíš, no, a pak, ruská rozvědka si tam dělala. No a pak vlastně na olympiádě v Londýně, tak v prvním kole jsem šel s Japoncem, toho se mi podařilo porazit. A ve druhém kole jsem šel s Rusem, úřadujícím mistrem světa. A celý zápas jsem vedl. A bylo nějakých, já nevím, 30-40 vteřin dokonce. A šel jsem vlastně na zem a začal jsem dělat tu svoji techniku. No a on tím, že věděl prostě, jak to dělám, naučil se na to obranu. No večer koukal v hotelu na video ještě, že? No, tak to přešach a vlastně chytl mě do držení, udržel mě a vlastně ten zápas jsem prohrál. No. Takže jako není to, že bych prostě teďkom nešel a těm klukům jako neukazoval ty techniky. Naopak já mám prostě radost, když za mnou někdo přijde a chce něco vysvětlit, tak rád jim pomůžu. Ale už si vybírám, komu to ukazuju. No ale, hele, dneska, když to někomu ukazujete a druhý s mobilem šmíruje, tak... Jo, tak jako samozřejmě v dnešní době jako toho je plný internet, jako těch zápasů. Já to samozřejmě v těch zápasech dělám, takže oni mají možnost si ten zápas dopodrobna rozebrat. No, právě. No. Takže samozřejmě teď to je prostě něco jiného, ale prostě tenkrát to tak nebylo úplně. No. A s tím slalom tohle nehrozí, že si to někdo také nahraje na video, teda že si ten zápas přejede a na studie si... No tak naopak, u nás tím, že vlastně všechny ty branky jsou vždycky rozestavěny jinak, tak vlastně to množství těch průjezdů je ohromný a je to velice častá věc, že ve chvíli, kdy máme nějaký soustředění nebo nějaký kemp, jsou tam zahraniční týmy, takže vyloženě chodí a točej si mě a pak vlastně jezdí stejný tratě a snaží se to nějakým způsobem napodobovat, srovnávat, takže děje se to, no, a taky to nemám úplně rád a pokud někdo chce poradit, tak přesně jak Lukáš, no, neradím všem. Ne. Jako... Tak kdybych se zeptal, jak mě poradíte. No samozřejmě. Jasně. Ono já s nafukovačkou vás nemůžu ohrozit. Si myslím. No, ale je to zajímavé, protože tohle se strašně rozšířilo a změnilo a vy se na sebe díváte, vy si díváte občas na svůj zápas, že jo? Jako na svůj? No. Tak když se chystám nebo když se připravu na ty soupeře, tak samozřejmě si pustím zápas, kde jsem se s ním pral, abych viděl, jaký chyby dělám, co jsem prostě mohl dělat jinak a podobně, takže dívám se. No. A pak mě zaujala ta vaše příprava. Vy jste si dal pohádku před tím závodem, že jo? Ano. Pyšnou princeznu nebo co? Je to tak. To je krásný. Jo, to je jedna z mých oblíbených.
jedna z vašich oblíbených. A to si dáváte vždycky před závodama, nebo máte nějakou sadu pohádek? Ne, tak já si před závodama pouštím zásadně jako filmy s dobrým koncem. Ano, to chápu. A pohádky jsou součástí toho, takže občas mám chuť na pohádku a občas si pustím nějaký jako film. A vy zase písničky, ne, muziku? A tak jako není to vždycky, jako jsou prostě chvíle, kdy mám na to chuť, tak si prostě pustím nějaký písničky, abych se uklidnil, nebo abych se nějakým způsobem naladil. A teď jste si pouštěl, jste říkal. Teď jsem si pouštěl toho dost, no. No, to písničku paní Zagorový, nebo taky, co jste si dával? A tak u nás celkově u judistů jako Hanka Zagorová, Karel Gott, všechny tyhle ty prostě jako... No to jsou pilíře. No, to je u každého sportu. No u každého sportu, no, ale co jste si dával? Vy jste to nějak změnil, já to už si nepamatuju, že jste měl nějakou písničku, ale to jste si dával jinou. No teďkom, a to, na to jsem přišel jako čirou náhodou, to mi vyběhlo, když jsem měl v autobuse, tak mi tam vyběhla tato písnička. Jmenuje se Nemám strach od Nemám Hanky Zagorový. No. A musím říct, že mi prostě najednou vjel úsměv do tváře. Takže jsem si to tam pak pouštěl furt, no. Jo, a to je správný. A hokejisti se jaký pouštějí, fotbalisti taky, že? Jasně. A vy si to pustíte těsně předtím, jakože to ještě doznívá, když jdete na ten, nebo? Jako v ten závodní den samozřejmě tyhle ty písničky si už nepouštím. Už si pouštím prostě nějaký trošku motivační, který mě nakopnou. No. Takže tyhle ty jsou spíš v takovém čase, kdy, já nevím, mám před závodama den, dva. Jo, jo. Tak abych se tak jako uklidnil, abych prostě nemyslel na ty závody. No ale počkej, ale tohle to tak šťastná, jak dlouho ti to vydrží, to tak šťastná? I 7 let. Opravdu? No. Jseš taková stáložárna? No spíš třeba, nebudeme to rozebírat, pokud jde na to bude koukat. No ale tak mě napadlo, že chybka může být v nějaký úplně úvodní fázi, víš? Že ta volba třeba není ideální, že vlastně do dneška nevíš přesně, kdo je ten, kdo ti vyhovuje. No to asi nevím. No, čili... ale vždycky si to v tu chvíli jako myslí. Ne, tak to k tomu patří, to je jistý, ne, ale že jsi nevypozorovala už tam někde v tom úvodu třeba nějaký kroky, který příště bys měla dělat pečlivěji. No to jsem si vždycky myslela, že právě příště jsi mi pečlivěji už udělala. Že jsi pečlivěji udělala. Že tentokrát to je jinak. Tenhle příběh, to si myslíš vždycky o tom poslední, no to je taky myslím. Přirozený. No, ale tak každopádně... A vždycky se jako snažím vyvarovat toho, co mi vadilo na tom předchozím partneru, nebo na čem jsme se neschodli, nebo co nevyšlo, ano, nebo ano. Tak jsem se vždycky snažila hlavně, aby to ten to následující neměl. Tak on měl zase něco. A zbylo tam ještě něco na chlapa vůbec jako? Jo, ježišmarja, jako nemám nic proti mužům. No ne, ještě abys měla. Ještě mám byla syny, já jako naopak si myslím, že kluci to má jako, že jsou jako fajn hrozně. No tak jestli budeš další dobu vypadat takhle, tak se hodně mužů objeví. Jako. Ty ho myslíš? No, ty myslíš, že ne? No myslím, že ani nemusí. Ani nemusí? Že jsi dostala do nějakého takového odmítavého postu? Ne, to ne, ale jakože vlastně já už jako nic, já jsem chtěla mít šťastnou rodinu a děti, no. Děti mám, rodinu ne, ale naštěstí mám takovou jako, takový štěstí v životě, že mám spoustu skvělých kamarádů a skvělou rodinu a vlastně myslím, že mi to jako vyváží. A jestli někdy něco jako přijde, podívej se, já už nebudu jakože, hurá, už ne. No, neříkej, hele, já tentokrát vidím za půl roku, tentokrát opravdu. A zas úplně jinak. No, musíš dávat pozor, aby si se neodělala sama přitom. Za druhý jsou na to různí deratizátoři, specialisti. Tak asi kvůli dvou, tak mají tam možná víc. Podívej, ty myši v tom domě určitě jako odděláš. Ale teď jde o ty miliony myší, co jsou kolem domu. Který čekáš, Monika odjede, aby prošli takovou škvírou. A hryzy. A budou tam. Ale když si s tím dáš záležet, tak myší se lze zbavit relativně. Pak jo. Jsou zvířata, kterých se zbavit nelze, nebo skoro nelze, to je kuna třeba. Až tam budeš mít kunu, tak s ní si zvykni žít s ní. A ještě chráněna. Většina zvířat už je chráněná, myši ještě zůstávají volný. Krtek chráněný, když ho náhodou chytneš, tak ho musíš odvíct do Františkových lázní. Nebo... No jistě, to nesmíš mu nic udělat. A on ti ničí zahradu a majetek a ty mu nezmíš, až od auta a jedete s krtkem pryč. A mezi tím další krtek ze sousedního pole.
se jde podívat, co se uvolnilo. Takže myši ještě, jak si těch se zbavit lze, a musí se taky volídat škvíry, sklepy, takové věci. Tak takhle. Ta chalupa je před totální rekonstrukcí. Já bych měla hlídat škvíry, tak nedělám nic jiného, než tam lítám. To nemá šanci, to jim to nech na hraní. A já to mám jezdit kdy, až si dohrajou, jo? Nebo... No tak zaprvé, podívej, já s Krtkem jsem leta se věnoval tomu, co s ním. A skončil jsem na psychologický autosugestci, že já ráno nemůžu někdy ani otevřít dveře, jaký hromady mi tam udělá. A on to dělá schválně. Jako já vím, kdo on je. A já jdu a říkám si, ne, není tady Krtek, nebudu se na to dívat. A broděj se mi ty nohy v těch hromadách hlíny a já dělám, že mě to je jedno, že ať jsou si tam hromady, že to patří k zahradě. A ne, ani to nerozhrabuju. Já dělám, že mě to je tak jedno, jako nic, protože já, když na to začnu myslet, tak já pak žiju jenom tím. A to samé by se tím mohlo stát. A na myši mám lidi, kteří mají pískadla. No to jsem právě našla, ano. Že je tam nějaký jako něco, že to vydává nějaký zvukový... No to, to má. Některým pak vezmou řidičák, protože se z toho zblázní. Na nich to poznáš ráno, že mají pískadlo, protože říkají, zatím nic, zatím je to dobrý, žádný myši. Jediný, komu to nevadí, je většinou ta myš, ale... To vlastně je součást toho života v přírodě, rozumíš? Tak ty to nemáš dlouho, tu chalupu, jak se na to musí zvyknout. Život v té přírodě je trošku jiný, takový jako ze zvířaty. No. Nejlepší na myši je kočka, ale nesmíš jí krmit. Jo, tak. No vlastně, proč by je nažraná chytala? Vidíš, to mě vůbec nedošlo. Mě to řekl vrah Krtků toho. Jsem si zaplatil vraha Krtků, no jako inzerát. Tam přijel a on mi řekl, že mě naučí, jak je chytat. A když odcházel, já jsem říkal, máte něco ještě lepšího, než já budu sám si chytat. Krtka mu zaplatil, že mi dal ten kurz. A on říkal, predátor. Říkám, predátor? A jaký? Takový plný nadšenýho očekávání, že třeba řekne krokodýl nilský. A on řekl, kočka. Ale nesmíte jí krmit. No a když ty ji nenakrmíš, tak on ji nakrmí soused nebo sousedka. Takže, to takže je. Ona u tebe leží přede. A po ní lítají myši a ona dělá uhni. No ale dokud jsou to malý myšky, jak je to dobrý. Já myslím, že už jsou jako dospělí takhle malý. To s ní jako dost překvapuje. Jako dospělá myš je větš. No tak já jsem se takhle s myšma toho se zbavíš. Setkala poprvý. Toho se zbavíš. No a teďko teda uvidíme, jaká bude sezóna, jak to bude s koronáčem, viď? Já doufám, že už jako začne, protože už se jako to léto bylo najednou krásný. Já jsem hrála duety ve Studiu 2 s Flipem Blažkem a jezdila jsem koncerty s Ondrou Hájkem. Máme takový koncertní program s Pijánem, který se jmenuje Bez řečí, což v mém případě nikdy není možný, že jo? Já jsem si chtěl říct, jestli to je jako ironický název, nebo... Je trošku, je jo, trošku. Bez, a vy tam nemluvíte vůbec? Ne, to víš, že mluvím furt. Jo, pořád, no. Já vlastně jim jako toho hodně řeknu, občas jim něco zaspívá. Tak ty jsi taková hyperaktivní, no, ale tak to je na tebe hezký. Ty jsi hodnej. No ty to máš ráda a vlastně to s vervou uděláš, to je krásný, no. A když se takhle pustíš do těch myší, tak je odděláš všechno. Oddělám. No. A já jsem teda, přiznám se, že jsem jako šťastná, že do toho jako jdou a že kluci už budete, jestli to jako zvládnem dneska, tak budete můj třetí, budete už tři sportovci, takhle jako význační olympijský vítězové. Roman Šebra byl první a teď vy dva, takže já mám sbírku a je to výborný. Že až moji synové půjdou jako do puberty, tak já myslím, že nějaká máma, co zpívá, nebude zajímat. Ale to, že jsem zpívala se třema olympionikama. To se bude říkat to ten bude olympijský jako, song. To bude, to já prostě, takže já vám moc děkuju, že myslím si, že mi třeba pomůžete přežít chlapců pubertu. No a teďko vás poprosím, Moniko, a pány zpěváky tady, jestli byste byli tak laskaví. A napijeme se, kluci, vody? No. Nebude to vody? Jo, já vám dám vodu. Jste nervózní, když tak nádech vyjde. To jo, a zpěv. To není jedna věta.
Nádech, výdech a zpěv. Děkuju. Já jim to dám takhle ve sportovním balení. No, no. Je možný si dát alkohol třeba před zápasem? Ne. Jako je to zakázané, nebo se vám nechce? To já si myslím, že to je zakázané, jako že no. Ne. Jenom motoristický a střelecký a. sporty. Děkuji. Ne, že bych pil před závodem. Jo. Tak ne, povídám, si... že ne, že bych pil. No. Děkuji. No a tak to bylo s tou partnerkou? To bylo s tou první partnerkou a, aha, jo. A vlastně rodiče tak nějak si nepřáli, abych šel dělat vojáka, protože v té době vojáci měli pověst, nebo se tak tradovalo, že se strašně stěhujou a, aha, a že bych nebyl pořád doma a jedno s druhým. Takže jste šel do dolů. Tak jsem šel vlastně, jsem se rozhodl, že se teda o rodinku postarám a vlastně na Ostravsku to byla jedna z takových příležitostí. Prvních jakoby možností jít na šachtu. Šachta v té době dávala byty, člověk, když to podepsal, nemusel na vojnu. Jo, že tam byla taky výhoda. Takových řada výhod. Nevýhoda byl jen ten důl teda potom. No, tak to byla trošku, ale to si člověk zvykne. To, jako... to si člověk zvykne, no. No, takže volba byla na nás, že ať si vybereme, na co budeme mít chuť, nebo co by nás bavilo. Ne? A jaké byly možnosti teda? No, tak byly možnosti různé, jo, jako jsme průmyslová oblast Ostravskou, že? No, ale oni vám řekli, že teda vás budou případně školit na nějaký nový uplatnění a že můžete si vybrat. No, a tak jasně, ale to se více méně týkalo hlavně dělníků, jo, jako, tam byly rekvalifikace jako řidič vysokozdvižného vozíku, bagrista, já nevím, takové většinou dělnické, že? Protože si říkali, tak ti technici něco umí a o ně se starat nemusíme. Jako to nějak tak, se s tím poprte, to je spíš tamhle pro Lukáše. No, jako. Ono to tak bylo, no, jako samozřejmě ve zkrácené verzi a řekli, tak umíte základy a teď je na vás, co s tím uděláte. Děláte. No tak dobře, tak vy jste odabsolvoval ten kurz a pak? No, tak počkejte, byl jste nezaměstnaný. Nezaměstnaný, no. No ne, vy tím jako končíte, nebo co tak? No tak vy jste se ptal, co po kurzu. No. No tak jako jdeme dál ještě, jo? No, jdeme dál. Jako, jo, já jsem nevěděl, kolik máme času. Berte to tak, že jsem přijel z Prahy a zeptal jsem se, co bylo dál. No, takže byl jsem nezaměstnaný, snažil jsem si získat práci jako programátor, teda ne všichni ti personalisti se dívali tak nějak s důvěrou na to, že by člověk, který má v životopise napsané že jde z dolů OKD a nic, a potom rekvalifikace 4 měsíce, měl by zrovna jako ten vhodný kandidát na programátora. No, ale to mi řekněte, když jste tam přišel, tak měl jste pocit, že jsou trošku vytřeštěný z toho, nebo překvapený, nebo? No ne, jako občas jsem si připadal jak zvířatka v zoo, jako, jo. Že, jako ty nevěděli, jestli ke mně můžou blízko, jestli mě můžou krmit a tak. Ale jako... Byl to boj, jako nikdo nám neřekl, že? Protože já jsem v 18, to bylo v 90. roce, nastoupil do OKD, celý život jsem tam pracoval a najednou přijdu do nějakého krutého kapitalismu jako, a někdo po mně chce vstupní pohovor, já jsem to nikdy nedělal, že? Jako, no. Nějaký vstupní pohovor. A, takže jako první teda pohovor, ty vypadaly hodně legračně, ty první pohovory, protože já jsem jim řekl pravdu, že? Jo. Tak
jsem si myslel, že se to tak dělá. No, ale třeba jakou? Jakou pravdu třeba? No, jako řekl jsem jim, no ano, 25 let jsem opravdu byl v dole. A vy jste fáral? Jo, denně. A vy jste jako byl takový špinavý od toho uhlí? A říkám, ano, byl, jako každý den jsem vyfáral černý od uhlí. A jako, a co vás vede k tomu programátor? No, udělal jsem si kurz, ne? A řekli mi, že jsem dobrý. No, tak to jako nebyl dobrý nápad, ty personalisti teda na to neslyšeli, jo? Ne. No, takže jako potom vlastně jsem si našel, nebo kamarádi mi radili, jak teda na ty personalisty, a říkal, ty vole, nesmí říkat pravdu, ne, jako řekni, kudova, já umím všecko, a jo, jako, a co neumím, to se naučím, a jo, a jednoduché. A říkám, jo, takže asi, teď abych to dobře spočítal, 8 měsíců jsem se snažil teda si najít práci. Těch 8 měsíců jsem měl jako pokryté ještě z bývalého zaměstnavatele, že? Ano. Protože jsme dostali nějaké odstupné. Ale pořád vlastně se nedařilo, odeslal jsem životopisy všude. Jako chtěl jsem zůstat v Ostravě a jako mám Ostravu rád a rád bych tam z Prahy jezdil jako na návštěvu, kdybych třeba šel pracovat tady, vím. Ne, naopak, já uvažuju taky, že se přesunu. Jo, jo, tam je to krásné. A kde byste byl, v Hulvákách nebo ve Vítkovicách? No, se poradím pak s váma. Jo, jo. Co mi doporučíte? Ne, to najdem. Protože já po vás vím, že mi řeknete pravdu, tak já na vás dám. No a to už jako není zase pravda, jako že... Jo, vy jste se to odnaučil. Ne, ne ve všem. No, tak vlastně, když jsem odeslal, říkám, stovku, nebo víc stovky životopisů a byl jsem asi na 30 pohovorech a zjistil jsem, že to nikam nevede, tak jsem to teda jako začal vzdávat, že se na to vykvajznu, ne, nebo vyprdnu. No, jste teď těžko hledal výraz, ale věděl jsem, kam míříte, chápu to. Já právě nevím, kdy se to bude vysílat, jestli po 20 hodině bych řekl, že vyseru. No, ale... můžeme... Když řeknete, že se na to vyserete, tak my to vypípáme. Jo. A to bude jednoduché, protože my Ostraváci mluvíme tak rychle, tak to bude jedno pípnuté. No ale jako nastoupil jsem úplně do jiného zaměstnání, někde do výroby. V 2 měsíce jsem tam plácal tvárnice, ale furt jsem se toho svého snu nevzdával a náhoda mi potom pomohla, že jsem potkal vlastně firmu, ve které do dneška pracuji, kde mi dali šanci. Nastoupil jsem tam jako tester, naučil jsem se teda programovat a dneska už 3,5 roku dělám programátora v ostravské firmě, to jsem rád. Ale... A já jsem to tady řekl v úvodu, a to je pravda, že děláte hlavně e-shopy, nebo co? Ano, jako naše firma dělá, nebo vyrábí e-shopy na míru a krabicové. A vy programujete teda v objektově orientované? V objektově orientované, dneska se ani nějak neprogramuje. Jinak se neprogramuje? A dneska už ne. No tak já o tom nic nevím. Já před 4 rokama jsem taky o tom nic nevěděl.